Je tady Karel z dalšího videa. Dneska je to video o tom, že budeme hrát Horse Challenge. Jestli nevíte, kde je Horse Challenge, tak to je challenge o parkouru. Budu to natáčet na nový kanál, předtím jsem měl kanál, kde jsme natáčeli gaming. Vyšly tam 3 epizody z Minecraftu. A teď se to bude jmenovat Karel, čárka, David, čárka, Parkour Academy. A dneska jsem tady společně s Davidem. A zdárek lidi, tady David. A vítáme vás u prvního videa na kanál Karel, čárka, David, tečka, Parkour Academy. Budeme hrát Horse Challenge, budeme mít roušky. Bohužel. Samozřejmě, když se budeme chtít napít, tak si je sundáme na chvilku. A stříhneme si, kdo začíná. A naše stříhání bude. Musí blízko. Prostě normální. Ale anglicky, rock, paper, scissors. Já to budu říkat. Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors. Takže jsem vyhrál. Já jsem měl nůžky, on měl papír. Zadávám jako první trik. A bude samozřejmě trošku lehký, fakt lehký, protože na začátek se samozřejmě dělají lehké věci. A doufám, jakože uvidíte, ještě jsme se nepořídili kameru, takže bude to menší kvalita. První trik bude, že vylezu na to, na takový ty černý blbosti. Je to tam vidět? Černý. Dobrý. Jsem tam vidět toto. Podívám se. Docela jo. Jo, seš tam vidět. Na ty černý blbosti se podívám. Vylezu. A skočím z toho třeba. Skočím z toho prostě nějak, no. To dám. A musíš si nám dát samozřejmě průběho toho skoku kapuce jako já. Taky víš, když tíhle? Co? Jo, ze čtvrtýho. Mám TikTok stylovou roušku. Já taky. Já mám lepší. Akorát já mám vojenskou. No, hezčí. Já mám vojenskou po tátovi. 1, 2, 3, 4. Ono to neblbě ustát. Jde to blbě ustát, protože si to... Dobrý. Easy. Teď zadáváš ty taky něco lehčí. Já jsem těž zadat z toho slomu, ale to nemůžu. Já se napiju. Možná to můžem zkusit nějak přetočit. Je to vidět? A ty neví. Počkej. Tam nemůžeš. Tam nejseš vidět. Tam nemůžeš. Proč? Protože teď je tam neviděj. Jdu tam vidět? Jo, počkej. Jo, vidíte ho, že jo? Tak co mi zadáš? To je taky lehká věc. To je to zase tak těžký. Teď to mám. Ne, to nebudu dělat. Že jako... Tohle? Jo. Dva to lidi. Jde na to! Bacha flaška. Jsem na hajpu. Ty pičo. Kámo,
otvíráš? To bylo skarbovaný. Já to vím. Jo! Zdravo! Tady je takový kousek. Takovej! Docela těžký kousek. To tam musíme pořádně zapisnout. Takže lidi, zadávám tohle, bacha. Tak já to zkusím. Počkej. Pozor. To mám jak doskočit. Chill. Jo. Ale teď tam budu mnohem líp vidět. A neskákej na to celýma nohama. Na co? Já jsem tam skočil taky jenom jednou, ty jsi to schodil skoro. Jako v roušce je to fakt náročný, dělají skákat. Nesundáme si ji na chvilku, když natáčíme. Rodiče tady nejsou. Ani oni nemají roušku. Na chvilku. Tam ty kluci nemají taky roušku. Na chvilku, ale. Svoboda. Jo. No dělej. Teď si zadám něco lehkého, to bude fakt lehký. Pré, co? Co asi? Viděl jsi, ne? Pré, co? No, ale pak tady bude něco těžkého. Ty se musíš otočit, držet se pořád do toho a slíst. To bude náročné. A nebo? Něco jiného. To nevím, jestli dám. Doufíme, že jo? Můžu to udělat trošku jinak? Jo? Jenom o trošku, že se fakt jako chytím oboma rukama s nohou půl, tak? Jo. Kámo, tam někdy na mě sere. Jo na to. Tam někdy na mě jako fakt sere. Je, bych na vám zapomněla précu. Co na to klouže? Lidi, jako koukejte. Když skáčete parkour, tak se takhle hubený. To není pravda. Ty jako, ne, jenom když posilujete, tak jste takhle hubený. To čumí tady. No tak to si děláš prděl. Čekal jsem lepší, že na to nebude... Tak ty vole, já bych se bouchl, kdybych se chtěl zouchnout. Lepší je, se držet. Mám ještě jeden pokus. Chceš to ještě ukázat? Ne, to vím. Já si toho můžu si to ještě udělat. Ne, já ne. Já to zatím jsem. Se koukat. Jo. Já jsem dal lepší špičku. Ale to bylo lepší, když to jsou. Kámo. Zadávám. Jo, já si to ještě jednou můžu udělat? Se natáčíme, ale to se na ničemu nevadí. To znamená, že si nemůžeme zkusit trik, který jsme dělali. Teď si mi to moc nepovedlo. Jde to udělat těžko. Lidi, zadávám. Přepleť. S tou rouškou. Já nevím, asi jako... Skočím beko. Mě nevidí. Chci skočit beko. Jestli...
Jirko! Necháš mě video. Ne, já se srandu lidi. No, to bude trošku lepší. Ale teď jdu zadat trošku víc těžkou věc. Doufám, že mě uvidíte. Musí to zkontrolovat David. Uvidí mě na této tyči? Tak já to zkontroluju. Kámo, jasně. Uvidí! Na tři. Vylezem tam trošku nepředním způsobem. Já si ho vím. Ajajaj. To nebude moc hezký. Čurat a koukat se na tebe? Napřed pošky. No dělej. Koukám se. Ne, mi čurat. Jsem tam vidět, nejsem tam. Lidi, hned to bude, jenom se tady udělá svou potřebu. Co se díváš? To dám! Musím se natáhlo rameno. Bolelo. Lidi! Doufejme, že to zvládnu. Stala se taková věc, že jsem si hodně pohmoždil rameno. A tak doufejme, že se to dostane i mně, no. Takže asi chvilku nebudeš skákat? Chvilku si odpočinu, lidi. Tak já zatím budu nějakou odkej trik. Zatím to zopakuj. Já to opakuju a zatím budeš... Ne, já to dám. Zatím nějaký trik budu zkoušet a... Ne, to já to dám, ti říkám. Jo, a ještě tak se vám ozvu. Ozvem. U parkouru se stává lidi hodně failů a už se mi stalo nejhorší fail, kdy jsem si zlomil zápěstí. Co? Bylo to rondát, ale to dneska nebudu zadávat, protože pořád mě něco bolí. Jako jak jsi zadal rondát? Trošku jinak, přes kamen. A spadl jsem takhle. Takže jsi z toho něco zlomil? A mě sábru. Jo, chvilku. Dělej, skákej, ne. No. To musí být plynulý. Lidi, nechci vám něco říkat, ale je to jako docela těžký. Samozřejmě jsem zapomněl na to, na každý slovo, co říká youtuber. Dejte odběr a like! Znáte Fizyho? Já ho teda moc nemám rád, ale podíval jsem se na jedno video. Na jedno, špatně. Třeba. Špatně. Co? Udělal to špatně. No já vím, já se držím jedno. Ty ses nezoupl. A jo. Jsi to udělal špatně, víš. Jo, počkej, já něco řeknu. Ale lidi, jak Fizy a jeho kamarádové natáčeli ty klauny, tak to byl fake. Jo. A jestli znáte takový to video, kdy měl na sobě takový to dětský oblečení a přišel tam a zařval. Lidi, dejte odběr a like! To je fakt extrém. A hlavně lidi, Fizy. To je fakt extra. Jo, ale lidi, Fizy má skoro všechny videa to fake. Fakeový. Třeba fakeový bylo, nebylo to, jak mu posprejovali Teslu. To si potom normálně umyl, to byl to. Nesmí být tam. Jo.
lidi, jinak už mě to trošku přestalo bolet, to teď, to rameno. Máš poslední pokus, jestli to pokakáš, tak máš háčko. Počkej, a co je vlastně za to, ty písmena? Horse. A co bude? Za trest. No? Nevím, to je jedno zatím. To vymyslíme. Tady nějaký broučík. Tak ho odpinknem. Au. Bolí, veď? Jako já se bochu do nohy. Dobrý, nemáš háčko. A bolí mě to jako... Zadáváš, takže teď zadává David. Nevím co, ale plánoval jsem zkusit, jak jsou ty malý kolečka, potom vědět nahoru, pak se zase choupnou dolů. Kam? To je tam, stalo? Ale tady z téhle z té strany. Z téhle strany tam polezeš, nebo ne? Já nevím, jak to chceš. Jo, tohle! To nesnáším tohle kole, tyhle... No, ale já to právě žádnou sklouzlo a ujíbu! Tyhle kolečka já nesnáším. Ty si myslíš, že já jo? To je tak, přesně to. Kam, jestli to zvládnu, tak jsem největší borec. Nevím, anebo to udělám jednoduše. A já už nevím jak. Já už pro tebe mám připravený něco. A bude to trošku na, ne na parkour, ale bude to trošku na, víš co? Na svaly. To uvidíš. Tak. Zkusíme něco jiného. Bude to na stejný překážce, lidi, to, co chci udělat. Co chceš udělat? Já srandu, ne? Humy, to si děláš srandu, tohle vážně jíst nebudu. Fuj, červy. To je fakt extrém. Já jsem to neviděl. Děláš si. Neviděl. Viděl. Ne. Zase, nebo... Počkej, tak mi to ukáž, jenom řekni. Vylezeš tady na tohle, semka dáš nohu. Chytneš se, jak je tady to černý, tak nahoře se chytneš. Ukáž mi to ještě jednou. Tak jo. Jak jsem ho vybetlil. Marka, čekno dělat od znova. Hele? Jinak lidi, dejte odběr a like, jo. Radši protřičuju ruce. Budeme skákat. Hele, a lidi, dejte nějaký komentáře tam napište k tomu videu. Protože... Jestli... To ne... Prostě na začátek bychom mohli požádat o... ...75 lajků. Ne, jak 75? To je zatím, chápeš? No to pravda. Ale jinak... Dejte 100 lajků. Dejte 100 lajků, aby jsme natočili. Možná uděláme ještě po tomhle videu uděláme ještě jedno video možná. Dejte 10 000 lajků a vyjde z parkouru nový video. Teď to pěkně skazil. Samozřejmě on si dělá srandu. 10 000 ne. On je úplně... Protože jestli chceš 10 000 lajků, tak musíš být, vole, tak musíš mít hodně už odběratelů. Tohle je nový video, tohle je na nový kanál, tohle nemůžeš mít hned. Prostě dejte 100 lajků, proto ještě bude potom jedno video. A potom, a to si taky požádáme o nějaký lajky, ale rozhodně chceme nějaký zhlédnutí. Takhle se chytíš. Sem dáš nohu. Takhle se dáš. Tak to nedělal, ale. Dělal.
druhou nohu takhle. Ty jsi to dělal jinak? Aha, sorry. Jo, kdybyste se ptali, počkej chvilku, kdybyste se ptali, co tady je řev, tak jsou tady Ukrajinci, dělají barák a u toho tady někdy křičej. Takhle? No. Au. Takhle dáš nohu, přitáhneš se, nohu dáš takhle, pak tu druhou, tohle co dáš na třetí, nohy dáš na třetí schod a už jenom. Lehký lidi, lehký! Dejte like! Díky mi, jestli letím, dobře. Z druhé strany. To je snad jedno, ne? Ne, teda je. Mhm. Ty vole. To klouže to, veď? Jako prase. Tady? Mhm. Tak tam, no. Tak nohu. Takhle? Tu nohu. Pravou. Tudle? Jo. No. Jde. Jak je to černý, tak ji musíš dát za to. Prostě. No. Takhle? Mhm. A co mám dělat teď? Na tom stůj. No. A stoupí si na to normálně a dej si k sobě tu druhou nohu. Takhle? Takhle si, no. Lidi, je to namáhavý. A dej si k sobě tu druhou nohu. No, z toho třetího schodu pak už skočit jenom dolů. Pozadu. Co? Pozadu skočit dolů. Jsi nedělal. Prostě jsem se držel a pak skočil. Tady. Nedělal z toho třetího. To jsi nedělal. To bys udělal, víš co? To bys pěkně spadl sem. Víš, jak já to dělám? Počkej. Já se držel tady a tak jsem se trošku otočil a spadl sem. Přímo tady. Tady tohle. Takhle můžu? Jo. Je to hustá. Ale lidi, jak vám říkal Kája, dejte fakt 100 lajků. A vyjde tady z toho ještě jedno nový video. Druhý video z parkouru. Ale jiný trošku. Akorát trošku jiný. Jak jste si? Zadávám. Ne. Jo, ty zadáváš. Tak on se jenom napije, zadá mi to. Jak jsem říkal, to trošku na posilování, je to na stejný překážce, jako jak jsem si vykloubil to rameno skoro. Musíš počítat, ty budeš počítat 1, 2, 3 do 20. Proč? A 20 sekund se musím udržet ve sporu. Jak... Moje maximálka vydržel jsem 3 minuty. No, ale moje maximálka je, že jsem jednou na tom vydržel 10 sekund. A to je blbý. Lidi, já ho nechápu. Hlavně to dělají z menší výšky, ať si zase nevyklopíš to rameno, jo? Jo. A počítej. 3, 2, 1, teď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20! Lidi, teda, já jdu na to. Doufám, že to dám.
Jsem tady. Raz, dva, tři, lezu. Možná zadám i 50 sekund. Co to je? Potom. Klidně. Možná víc. Tak 60. Tak 4 minuty. Kecám. Myslíš, že dáš 20 sekund teda? Fakt, jako mám bicáky, jo? Mám velký, jako. Jsem trošku... Prostě mám bicáky někdy. Mám teda někdy, furt mám svaly tady na rukou, mám v nohou svaly. Mám svaly prostě. Tři, dva. Takhle to nedělej. 3, 2, 1 teď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dokážeš se na tom otočit? Nevím. Co zadáváš? Teďka chci zadat stejný, akorát na 30. Na 30? Jo. Tak dělej. Akorát to vemu trošku lehčej, než udělal on. Akorát to dělám trošku lehčej. Víš o tom, že jestli to nedáš na první pokus, no, tak máš písmeno. A teď už to nemůžeš změnit. Vím. Tak pojď, jseš nahypovaný. Jsem. Lidi, to video už trvá 27 minut. Prostě možná to ukončíme, že jsme vyhráli oba, protože je to fakt nerozhodný úplně. Nemáme ani jedno písmenko i nikdo. 3, 2, 1, teď! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 26, 27, 28, 29, 30! 30! Jo! Jo! Tak se napiju. Lidi, to jsem načekal. Chci dát. To je fakt tak strom. Ale po chvilce už 20, 21 tě začnou bolet ruce. Mě bolely, no. Takže co? Tohle jste jako háčko, ty. Chtěl se dát ještě 40. No, já to zvládnu. Kámo! Já to udělám a potom mi to ukážu. Kámo, já je mám, co ty? Koukej. Já to nemůžu ani zmáčknout, ten svůj sval. No, no nemůžu ho prostě zmáčknout. Koukej. Je to tvrdý? Jako krát. Běž tam k té kameře. 3, 2, 1, teď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30! Ať prosím, ať to
zadá 40, ať tam zadá 40, ať tam zadá 40. Ne. Prosím. Teď ne. Zadej tam 40. Teď ne. Já to zvládnu ruku na pohodu. Teď ne. Lidi. To je fakt, ale... Zkuste si to někdy doma, je to fakt těžký. Nevím, no tak zadáme třeba... Zadám 15. Zeskočit. A znova 15. Kde je 15? 15 vteřin zeskočit a zase 15 vteřin. A jo. Chápeš to? Ne. Tak si tam sedni. A řekneš mi 3, 2, 1, teď. Jo. A budeš počítat do 15, já tam zeskočím. Potom nalezu, uděláš 3, 2, 1, teď. A zase do 15. Jo, to je easy. Škoda, že to nejde do 20. Víš co? Může to taky být 30? Seskočit na 30. Easy. Není to easy. Tak to schválně pak dám 30, no. 30? 30 a 30. Chceš mi říct, že dáš minutu? Haló? No, 3, 2, 1, teď! Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct. Makáme. Dobrý. Kámo, jestli teďka někdo zavolá, tak jsme v prčicích. Nechceme to zase přece točit celý od začátku, ne? To. Ještě nikdo nemá písmeno? Ne. No. 3, 2, 1. Teď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15. Lidi, dám to. Já jdu na to. Jdu na to. Lidi, je to fakt makačka, jako to dělat skoro furt. Počkej, ty si lezu tady tudy? Jo. Já nebudu líst přes to černý. Co nemusím, že ne? Musíš. Já jsem lezl takhle. Ty máš mobil? Jo. Tři. Dva. Jedna. Teď. Můžeš? Haló. 15. Blbě. Jak jsem udělal? A teď hodí držku. Co? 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 No pěkný držky jsem dělal, že jo? Hrajeme Roblox! Lidi. Lidi, dneska jsme chtěli ještě natáčet. Jako já budu doma, on bude doma. Roblox. Akorát to natáče nebudem, že nemáme na čem. A budeme hrát? Jo. Ty to, tobě to jde? Jo. Ten noťas? On funguje, akorát se po chvilce vypne. Kámo, Fortnite na tom Robloxu je fakt super. Já jsem tam zabil nějaký týpky. Na jednu ránu to ubralo 100 životů. Nějaká snipa
Znáte to, ne? Snipa, Miníčka a Medkit. Team mate a nic víc.